Jako, že jste dorazil jste i s paní. A jak ty co s paní? Nás je tady dohromady asi 13 z rodiny. Ale to je mi líto každýho, kdo v souvislosti s tím měl problémy, na to, když teda lidi zemřeli, ale nebyl těch hysterci, on to mor nebyl. On neví, co s tím jste letos přijel, co tady děláte vlastně, vy máte vždycky dokonalou náplň. Já vám pokaždý říkám, že mě nemáte natáčet, protože říkám rok co rok to samý. Já už tady takhle, zaprvé jsem na Chodimi, jak jsem si spočítal na základě dotazů redakce, po 45. Párkrát jsem tam poprvé v roce asi 61, párkrát jsem vynechal, protože jsem byl na vojně a tak. Ale posledních už asi tak 30 mám furt dokola seminář. A většinou se jmenuje dramaturgický nebo autorsko-dramatizátorský. Občas se jmenuje trošku jinak, když položíme důraz na něco jiného, třeba tu režijní stránku. Ale furt tam mám řadu zajímavých lidí, který touží přijít na to, jak na to, a mylně se domnívají, že já jim v tom můžu pomoct. Píšete něco, bude nějaký dílo? Píšu, ale teďka píšu strašně dlouho. A jestli se dožiju toho, že to vyjde, tak to bude ještě spíš otázka pár let než měsíců.